Takže čus. Čagujalo tady Shadowmaster.cz a se mnou je tady. Kudáček. Ano. A tady toto bude takový double vlog, double video. Uděláme to, protože už dlouho nebylo žádné nějaké další videjko. Takže první tady máme random hru na Web Games, kterou jsme vám říkali v úvodním videu. A která se trošku nepovedlo, já vím. A dále tady potom bude teda to slíbené MTAčko, které nebylo slíbené. Takže my se asi pustíme do hry. Takže jak jsem říkal, toto je Football Championship a ještě Sportset. Já si dám Afroameričan. Ne, já jsem player 1, ne? Ty budeš nějaký tupec? Ančpíko? Jasně. Afroameričan. Jo. No. A dáme na 7. Jo. Dáme to na 7. No, nech tam tu kouli. Nebo dej, ne, jo, dobrý. Tak jo, začínáme. Počkat, čím se kope? Pečkem? No, já nevím. Aha, jo, jako bom. Děláš si srandu. Yes. Jo. Low Ne. jump. Hustý, ty máš low jump. Jo, hustý. No, ne. No. Já jsem to na chvíli pauzal. Nečekaně. Jo, kdybyste nevěděli, tak já jsem tady ten vlevo. Takový ten... A teď skáču. Špígl. No, hustý, ale viděl jsi to? Já jsem přišel na jeden úplně mega trik. Úplně. Tak si jízdí potom svém zadku. Ne. Dobře. Gertrud. Ne. To Ano. nejde prostě, jak bys to vzal, to nejde. Tak se otoč. Super. Víš co, dáme ještě ten basketbal. Můžem. Tak jo, dáme si ještě potom jednu hru a to bude basketbal. No a když ten basketbal je takový nepovedný. No samozřejmě. No i když vlastně nepovedne, jsou všechny sport herci. Oh no. To mi nemzíř. Hej, ale se nepočítá. Jak 5-2? Když to nahrál všechny ty góly. Ne, to nepůjde. Ne, to jako jak? Kopnu tě. Nekopneš. A jinak teďkom jakby je víkend, je sobota, zítra je neděle, myslím, nebo pondělí. Neděli. Jo, tak to prči. Zítra je neděle a tak jenom Shadow tady ke mně přišel na víkend a bude to u mě spát. Což vás vůbec nezajímá, tak proč vám to říká? K čemu mě zase navádíš? To jsem to stříhneš. Já nevím stříhat. Tak jo, já to teďkom střihnu. A proč to děláš? Protože jdeme na basketbal. Ale ještě diváci neřekli, že budeme na basketbalu. Tak nám to asi můžou říct. Takže já to střihnu. Tak jo. No a jak střihnu, tak pauznu, ne? Tak jo. Takže zatím. Uvidím na basketbalu teď, nejdu. OK, takže rozhodli jsme se, že nejdeme na basketbal, ale ukážeme vám jednu velkou blbost, kterou jsme se zatím vždycky hodně nasmáli. Takže zatím. Takže změna plánu. Nedělali jsme si zase hrandu, na žádnou hru jsme nešli jsme normálně na basket. Nebudu tenhle, a to budeš tenhle. Jo, tenhle burt. Dáme první do 15. Takže start. A hrajeme. Počkat. Tohle je taky hodně velká sranda, jak jsme to poprvé hráli, tak jsme se do toho hodně nasmáli. Ale tak to je hodně blbost. Proč? No právě, že se směl nejvíc blbostem. No. Taková ruka. Ne, zase ten rozhodčí. Hej. Proč? Jsem ten Černoch, jo? Já jsem ten... Tak to jak jsi udělal? Pěkně jsem to udělal. Takže... Jsem tu. To bude asi podle těma zvukama, ne? Netuším. No, ale omlouváme se, pokud neslyšíte zvuky. Ne, teda jako, že mě asi pokud neslyšíte nějak málo.
A pokud No, tak jo. Ej, tak to ne. A pokud neslyšíte vůbec zvuky, tak ještě to nějak musíme zprovoznit. Hej, nech mě. Hej. Už jsem velký hlava. Čekaj, bych ten basket hrál s tebou. Takže jenom bych tě vzal. Měl dokud. No jo, teďko jaká zabugovaná ruka. Hej, to co je za Ale já zvuk? jsem teďko menší, já mám výhodu. Nechaj mě. O, ta ruka je tvoje. Ale jo, i tak jsem dal. Ale furt mám tu zlomenou ruku. A moje ruka. Hej, já mám slavu. Pojď tam tam lavičku. Oh yes. Počkej, co je tady toto? No, Nevím. teďkom to vezme. Počkej, já to chci vzít. Sakra, co to je? No, To ne prostě. ale co to je? Já to chci vzít. Tak se mě neptej, já vím to. A jak to mám? No super. Jo, Ej, tak počkej, nech to. a Nech teďkom to. to půjde. Yes. Co to bylo? Asi, že nemůžeš skákat. Sakra. Jsou to fakt zajímavé zvuky, jako mimochodem. O, mega míč. Slomím ti ruku. Ne, já jsem červený. Ne, vlastně. O. To... Ne, Hej, já jsem byl v koši. Oh, ale prosím, vem míči, ne. Nadělej mi to míč. Dobře, já. Ne, a zrovna to zmizne, hej. A co je to? Jo, to je ten jumping. Počkej, a jak to, že... Ok, dáme jednu hru a to video skončíme už. O, já jsem velký. Ne. 2 pointy. Unlucky. Už ty viděl jsi to, jak jsem vyletěl? Vůbec. Hustý, tak já už jsem pochopil, k čemu je tady toto. Tak odrážení, abys to zabránil. Dívej, on tam skočíš a zabraníš tomu míči, aby tam vletěl. A sám proletí. Hej, ale to jsem nevěděl. To jsem to věděla, akorát jsem ti Jasně. to nechtěla A říct. proč to nedělal? Takže bys na to pak přišel. O, hej, tak to prostě ne. A jak to, že teďko mě to blbě od toho? Yes. Co to je, super jump? No, jo. Co ty jsi za jumpera? No, tak mi pomohl k tomu tam ta... Co to je ta pružinka? Berem. Všechno ber. Nemůžeš skákat. Ale ne, už se jenom dřu o zem. Hej, ne. Nevyužívej toho. Já už můžu. Jak moc můžeš. Ne, Wow. ne. Tak. No dobře. Prostě frajer. Dobře. Tam pak. No však jo, hej, to ne, prostě to nejde. Nepryč. Sit down. Ne, Tak jo, to by... no. A my se s váma uvidíme potom u MTAčka. Takže tohle je zatím konec pro tohle video. Takže čau. Počkat, ale počkat. Co je? No, tak my budeme ještě natáčet to MTAčko. To jdeme do dalšího dílu. Takže to nebudeme dělat do jednoho videa. Takže Takže- po dohodě jsme se teda dozvěděli, že toto video pro dnešek, nebo pro vás teďkom končí. A my teďkom asi, Natočím ještě to. my teďkom ještě natočíme video, takže by měly vyjít asi 2, že jo. Mhm. Nebo 3 možná. Možná video i 3. Ale nechte se teda překvapit. Čau. Čus. Čau. Čus, čus. Čau, čau.